Strana 61, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak si tu slovní úlohu přečteme. Osm loupežníků oloupilo pocestné o 112 dukátů a rozdělili si je rovným dílem. Kolik dukátů dostal každý loupežník? Tak, kraťoučký zápis. Tak, Osm loupežníků, to je pro nás důležité. Loupežníků. O těch 112 dukátů, čili 112 dukátů. Du mhm. A teďka rozdělili si je rovným dílem, čili Kolik dostal každý loupežník, čili jeden loupežník? A to my, jak si zatím nevíme, takže si vememe pravítko, potrhneme si tu N zápis a jdeme počítat to Ačko. Takže 108, 112 dukátů, abychom zjistili jednoho, tak to musíme rozdělit na 8 dílů. Děleno 8. Tak jak se takovýhle příklad, kdy to je víc jak 80, dělí? Mhm, protože to známe násobilku 8, známe do 80, takže my si to rozdělíme na. Ten desetinásobek na 80 a dostat 20, 32 a 32. Teď to vydělíme: 80 děleno 8 plus 32 děleno 8. Dělení má přednost před sčítáním. 80 děleno 8 rovná se 10 plus 32 děleno 8 to se rovná 4 rovná se 14. Takže když se teďka dělilo 8 loupežníků o 112 dukátů, tak každý z nich dostal 14 dukátů. Každý loupežník dostal 14 dukátů. Fajn. Tak pojedeme dál Bčko. B. Kolik dukátů by dostal každý loupežník, kdyby uloupili O 40 dukátů více, takže to vlastně tady ještě přidáme 40 dukátů. Tak, takže jak by to vypadalo? Dukáty musíme dát dohromady. 112 plus 40, to dáme do závorky. Máme v kupě všechny dukáty, ale zase se to rovným dílem dělí mezi. 8 hloupežníků děleno 8. Tak. Závorku vypočítáme nejdřív. To je 152 děleno 8. No a teď to vypočítáme trošku s menším zápisem. Vypočítáme to v hlavě, protože víme, že 152. Rozdělíme přidělení 8 na 80 a 72. 80 děleno 8 rovná se 10, 72 děleno 8 rovná se 9, takže 10 plus 9 rovná se 19. Takže když by naloupili o 40 dukátů více, tak by dostal každý z těch 8 loupežníků 19 dukátů. Jo. Tak tady je to taky tak. No a podíváme se, kolik dukátů by dostal každý loupežník, kdyby na dělení dukátů bylo o jednoho loupežníka méně. Takže těch osm by nebylo, bylo by jich jenom sedm. Takže by si rozdělili ty původní dukáty 112. Děleno ale tentokrát 7. Tak a zkusíme to tak, jako jsme to počítali tady v hlavě. 112 rozdělím na desetinásobek, čili 70 a 42. 70 děleno 7 je 10, 42 děleno 7 rovná se 6, 10 plus 6 rovná se 16. Tak, kdybyste to chtěli počítat tímhle tím způsobem, klidně můžete. Já si myslím, že už něco umíme. Takže jsme si to vypočítali a máme to správně. 16. No a ještě je tady. Máme vytvořit něco dalšího a vypočítat. No, bylo by docela zajímavé, kdybyste porovnali, kdy ten jeden loupežník dostal víc. Když se dělili na 8 dílů, nebo když se dělili na 7 dílů. Docela zajímavé, tak se na to podívejte.